Síla našeho podvědomí a její využití. Já používám tak podvědomí, že nejdříve používám sklidnění se, právě hlubší dech a teprve si začnu programovat, vizualizovat anebo sebe říkat všechno, co já chci. To používám i na drobné věci nebo záležitosti, především zdraví, finance a vztahy. A uvedu jeden příklad, že jsem měl trápení, že mám skvrny na zubech, i když si je pravidelně čistím. A vím, že když jdu na tu zubní hygienu, tak pak je mám čistý, ale po dvou měsících se mi zase začnou objevovat. Takže jsem si začal představovat, že mám prostě zdravý, krásný, bílý zuby. Mám zdravý, krásný, bílý zuby. Začnu si to říkat, představovat, ať mi moje podvědomí řekne nebo navede a nebo odhalí mi tu správnou cestu pro ty zdravý bílý zuby. Se stalo to, že jsem se nějakou náhodou začal o tom bavit s holkou, se kterou spolu cvičíme, a ta mi doporučila jednak tedy zubní hygienu, protože většinou na ty zubní hygieny je půlroční jakoby čekací lhuta. Ona měla zubní hygienu, na kterou si čekalo měsíc. OK, tak to mi doporučila. Pak říkal, že měla stejný problém, že měla zubní kámen a právě i ty skvrny. A že od té doby, co používá zubní kartáček, ten oscilační, takže jí to přestalo. Pak jsem si ho koupil, začal jsem ho používat a ty skvrny jako zmizely. Takže od té doby mám jakoby mnohem lepší ten stav těch zubů. Zas to s tím, aniž bych to nějak přáněl s tím kartáčkem. Takže mi to jakoby ukázal ten vesmír, ten nejlepší způsob. A takhle můžeš právě pracovat úplně s čímkoliv. Se svým zdravím, s vyděláváním peněz, zlepšení vztahů celkově, jak se na tebe lidi dívají. A především i ten partnerský vztah. Takže tímto způsobem. První je si začít říkat to, jak to chceš. Ten tížený stav. A ten další si to začít představovat. Můžeš ten první stav 2 minuty, představa klidně minutu, udržet ten obraz nebo si přehrávat video. A třetí požádat svý podvědomí zase minutu či dvě, neustále to říkat nahlas, že žádám o své podvědomí o vyřešení třeba této záležitosti. Jo, takže takto já používám zase podvědomí, takže zase něco, co vás posune, a dodržuji ty 3 kroky, které vedou k tomu úspěchu. Já to navíc dělám pravidelně, protože když to uděláš jenom jednou, nemá to ten efekt. Jo, ani třeba i ta prodloužená doba, že to dělám o něco déle. Ten efekt má ta pravidelnost. Prostě to zakořenění. Až když jsi, jak kdyby si v tom byl lepší a lepší. Jo? To znamená trénink. Trénink toho podvědomí a najednou začne fungovat to přitahování do tvého života. Pak už tady to třeba neděláš a takový ty drobné věci, že jenom si to vyšleš přání, necháš to být a najednou se ti to zobrazí v tom tvém životě a je to drobnost. Třeba Ježíš, ten bude na mě zase křičet, ne, počkej, já umím se svým podvědomím, přeji si, aby to bylo všechno vyřešené, bude to v pořádku. Bum, telefonát a vůbec nereaguje podrážděně, normálně je to v pořádku. Takže přesně tohleto jsou takové ty drobnosti a neustále to, jakoby se na to odvolávat, na to svý podvědomí, protože to má obrovskou moc a každý člověk by si měl to svý podvědomí, který má sloužit i každému tomu člověku, naučit s ním pracovat. Jo? A čím víckrát použiješ různé techniky, tím se jakoby zdokonaluješ a začneš zjišťovat, které ty techniky ti lépe a lépe vyhovují a začneš se prostě opravdu jako v tom zlepšovat a najednou ti to začne fungovat. Jenom jde o to vydržet a dělat to fakt pravidelně. Takže zase tady to video by vám mohlo pomoct. A v případě, že máš jakékoliv dotazy, neváhej mě oslovit a můžeme navázat spolupráci. Nicméně dej si odběr, protože trénink hlavy je důležitější než trénink těla. To prostě souvisí spolu. A hlavně to podvědomí vás dokáže dostat úplně
na jiný level vašeho životního bytí úplně někam jinam. Takže vždycky se můžeš obrátit na to, co máš uvnitř v sebe, aniž by si hledal něco na Google, prostě jenom oslov to svý podvědomí, spolehni se na něj, ale nejdřív se musíš fakt hodně jakoby sklidnit a trénovat to. A pak to začne fungovat.